Strana 54, cvičení 3, přečteme si zadání. Desetiná čísla porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se, jdeme na to. 8,7 desetin, porovnávám s číslem 8,4 desetiny. Jak to dělám? Začínám od celých částí, 8, 8, nerozhodlo, to je stejný. Tak jdu dál. Desetiny 7, 4, jasný. 7 desetin je více než 4 desetiny, takže 8,7 desetin je více než 8,4 desetiny. 0,3, 5, desetin, 5 desetin bude větší. No a jak to budeme dělat teď? Tak já to vždycky přečtu, nechám vám chvíli čas a vyříkejte větší, menší, jo? Rovná se, třeba jako tady. 6,8 porovnáváme s číslem 6,8. No, už jste řekli, rovná se. Tak. 6,8 porovnávám s 6,8 setinami. Co říkáte? Je to zase stejné? No, samozřejmě. Tady ta nula se psát nemusí, a potom je to tady jako nahoře. Jdeme dál. 4,95 setin. Porovnávám s číslem 4. 4,89 setin. Tak, co je větší? Tady rozhodla ta devítka. Je větší na prvním desetinném místě než osmička. Jdeme dál. 8,23 setin, 8,27 setin. Větší menší rovná se. Ne? Takhle. Osmičky stejné, první desetinné místo stejné a rozhodlo druhé desetinné místo. Tři setiny, 7 setin, takže tady ta sedmička rozhodla. 16,5 setin, 16,50 setin. Mm -hmm. Ne, ne, to jsem přeskočil, takhle. Tady je 0, tady je pětka na prvním desetinném místě. 16,5 desetin, 16 celých. Šestnácky jsou stejné, ale tady první desetiné místo rozhodlo. 2,24 setin, 2,6 desetin. Ječí menší rovná se... Mm -mm, takhle. Na druhém nebo na prvním desetiném místě, pardon, tady je dvojka a tady je šestka a šest je víc. Tak, poslední 82,4 desetiny, 2,8. Tak, tady zrychlíme protože tady je 82 celých, takže to je větší. Podíváme se na řešení, svítíme zeleně, no takže jsme se zase trochu více procvičili v porovnávání desetinných čísel, ale tentokrát jsme si museli dávat pozor, jaká čísla byla na prvním nebo druhém desetinném místě.